Ahoj, mé jméno Lucka Ratová, jsem fotbalová rozhodčí a vzhledem k této době mi nezbývá nic jiného, než cvičit doma. Takže tady je můj návod na 3 jednoduché cviky. Jsou to cviky na břicho a já doufám, že se vám bude dobře cvičit, že to všichni zvládneme. Držte se, jsme na jedné lodi. Fotbal na jedné lodi.